Posloucháte odpolední M-Rádio s Alex, mým milým hostem dnes Honza Linhart z nakladatelství Progress Guru, které vydává audioknihy s tématy osobního růstu a taky profesního rozvoje. Honzo, mě by zajímalo, jestli jsou nějaké knihy, po kterých lidi častěji sahají nebo které si častěji kupují. No, to takhle nejde úplně říct, nicméně samozřejmě máme nejprodávanější tituly. Mm-hmm. Bude to trošku znít jako kliše, ale je to jak zbohatnout, ale co lidi, chudí lidé nevědí. Jasně, je to téma, ano, je to téma. Je to téma, kterému se každý brání, nicméně je o to zájem, ale to nebude ten jediný důvod. Ten důvod je hlavně to, že Vladimír Procházka, kterou ji napsal, tak... Já mu říkám takový český Kiyosaki. Ta knížka je hodně podobná Bohatý táta, chudý táta. Mm-hmm. Je o finanční gramotnosti, finanční inteligenci, o tom, jak vůbec začít podnikat, jak se dostat přes nesnáze a jak v tom vydržet. A samozřejmě jeho hlavní heslo je první zaplať sám sobě. Což se mi líbí. Ano, mě taky. Prosím tě, máš ty nějakou svoji nejoblíbenější audioknihu? Něco, co považuješ za svý jako dítě, nebo třeba, která ti nejvíc pomohla? No, mně se samozřejmě líbí všechny, proto jsme je tam dávali. Nicméně úplně ta pro mě nej je Restart. To z angličtiny Rework od Jasona Frieda a Hensna. Mm-hmm. A je to o podnikatelském minimalismu, kdy... Tito dva pánové založili velmi úspěšnou firmu 37 Signals, která dělá aplikaci Basecamp a celé to podnikání dělají trošku jinak. A já tu knížku miluju a chtěl jsem, kdybych měl jenom jednu, tak by to byla tahle. Mm-hmm. A co k tomu dodat, je prostě dobrá. No. Je dobrá. Pro mě by teda úplně nebyla, každopádně myslím si, že pro spoustu posluchačů by byla přínosná. Prosím tě, ještě to mě zajímá takhle jako herečku, jo. Podle čeho si vybíráš, nebo tobě ty audioknihy pravděpodobně namlouvají herci, podle čeho si je vybíráš? Podle toho, kdo přinese třeba nějakou dobrou flašku? No, to úplně ne. Nicméně... No, fórek. V podstatě úplně stejně jako ty audioknihy, subjektivně. Jo. Říkám si, který hlas by se tam asi hodil. Představím si toho autora, jak vypadá, jestli je starší, mladší. Fakt takhle i to porovnáváš s autorem, člověče. Chtěl bych, aby to bylo co nejpřirozenější. Ale taky se stane, že se dívám na seriál třeba 2,5 chlapa. A líbí se mi hlas, takže pro nás natáčí třeba Gustav Bubník, který mluví Charlieho Sheena. Jasně. Takže je velmi zajímavé poslouchat Charlieho Sheena, jak mluví o prokrastinaci, což je vtipné. No fantastický. Super, my budeme za chvilinku pokračovat, pojďme se dát ale Kelly Pepper a Kosa můj za malou chvilku.